jsou Tvrdonice v centru Podluží, o tom není pochyb. První červnový víkend se staly pomyslnou mekou folkloru, tak jako každý rok. Od roku 1946 se ve Tvrdonicích koná festival Podluží v písni a tanci. I když v prvních letech festival nesl název Rok na Podluží nebo Národopisné odpoledne, obsah byl takřka stejný. Sjížděly se chasy, konaly koncerty dechových hudeb a vystupovaly dětské soubory. Do malebné obce se opět sjeli příznivci krojů, tradic, folkloru a dechovky, ale i dobrého vína, i když letos s menší obměnou. Jsme uprostřed Podluží ve Tvrdonicích v přírodním amfiteátru na Tvrdonských národopisných slavnostech. Na kolikátém ročníku? Tak letos už je to 67. ročník, bohužel 2 roky dozadu nebyli, takže 67. Slavnosti ve Tvrdonicích se každoročně konají 3 dny. Letos byla v programu malá změna, a to z důvodu nejistoty v pořádání celého festivalu. Celý festival začal dostávat konečnou podobu v březnu letošního roku. Organizátoři také měli ale obavy z obsazenosti vystupujících. Byl trošku problém sehnat soubory, protože spousta těch souborů v podstatě nenacvičovalo, protože se nemohli scházet, takže spíš byl problém jako takový, aby se dali dohromady. Takže nadšení bylo, ale spíš jsme narazili na organizační problémy. Jak celkově obec podporuje celé Tvrdonské slavnosti? My jsme v podstatě ti, kteří financují vlastně celou tuto část, a už i ten organizační podíl je víceméně jako na obci ve spolupráci se Slováckým kružkem, ale v podstatě to všechno visí, jako už dá se říct, na té obci. Program je každý rok velmi nabitý a bohatý, letos tomu nebylo jinak. A že příprava zabere nějaký ten pátek, o tom nás přesvědčila organizátorka Zdenka Šlichtová. Slavnosti Tvrdonice, no to je rok intenzivní práce. My máme čas od slavnosti do slavnosti, od hodu do hodu, tak jak je od Vánoc do Vánoc, tak je od slavnosti do slavnosti. Protože už tady dneska získáváte kontakty, zjišťuje se, kdo by teda příští rok na ty slavnosti a vystoupil a nevystoupil a kdo bude mít jaké výročí, takže ono je to taková fakt roční práce. No. Kdo dneska všechno vystupuje? Dneska to máme hodně nabité, protože jsme spojili sobotní a nedělní program dohromady, takže my jedeme od rána, na náměstí bylo sjíždění chasy, dojelo nám krásných asi 70 pacholků, co jsme ani nečekali v sobotu, jsme si mysleli, že to bude slabší. Děkujeme všem, kteří dojeli. Krásné koně jsme měli, takže opravdu perfektní. Začali jsme odpoledne průvodem, dětský pořad jsme měli, pokračování projektu Dědinečko moja, Mutěnice vystupovali, Tvrdonice vystupovali, máme tady hosta z jižních Čech, soubor z Bratislavy nám už tady vystupoval, ze Zlína, proběhli, před chvílkou skončili soutěže ve zpěvu, teď čekáme, až se porota uradí a bude vyhodnocení, a zahájíme večerní program, kde teda tím hlavním tahákem bude ta soutěž ve Verbuňku a Ostárka Podluží, ale bude to doplněno dalšími programy. Vzpomeneme tady z tého výročí narození Zdeňky Jelínkové, 95. nedožitých narozenin muzikanta Vladimíra Hnátka, zahraje tady jeho první muzikanti, s kterýma tady ve Tvrdonicích založil první dětskou cymbálku, tak se dali dohromady chlapi. Spousta zpěváků, spousta jubilantů, kterým chceme poděkovat a chceme jich pozvat na pódium, a vyvrcholením bude vystoupení slovenského souboru Puls. Hlavním pořadatelem je obec Tvrdonice, potom teda Slovácký podlužácký kružek, který s touto krásnou tradicí začal někdy v roce 46, tady při pokládání základního kamene ke Slovácké chalupě. No ale máme programovou radu, do které zveme z okolí muzikanty, zpěváky, vedoucí souborů, tanečníky. Ta programová rada je každý rok, někdy je nás tam 12, někdy je nás tam 14, a dáváme náměty, skládáme ty programy všichni společně dohromady.
Program byl opravdu pestrý. Pro děti byly nachystány dílničky, divadlo, ale i ukázky řemesel. K vidění byly různé folklorní produkty, ale i kovář nebo dráteník. Hlavní a nejdůležitějším bodem v programu byl program Podlužácký stárku. Ten letos moderoval folklorista František Šulc. Porota zasedla těsně po průtrží Mračen a hodnotila soutěžící v kategorii Hošie, Párová vrtěná a Verbum. Hlavní královskou kategorii letos vyhrál a právo nosit titul Stárek Podluží roku 2022 má Hlohovčan Karel Vlašic. Já bych chtěla touto cestou strašně poděkovat všem, kteří se vrátili do Trnic. Oh.